Petra Prouzova po pohárovém utkání proti Znojmu. Petro, co říkáš na výsledek tohoto zápasu? Tak Znojmo bylo lepší po všech směrech, si myslím. My jsme byli trošku nervózní. První třetina byla taková poměrně nemastná, neslaná z obou stran, ale my jsme svou vlastní chybou soupeři darovali vedení. Pak jsme bohužel zaspali hnedka v nástupu do druhé části, kdy jsme neubránili standardní situaci a trošku to třáslo sebevědomým týmu. Zlepšení přišlo až ve třetí třetině, ale bohužel tím, že se nám nepodařilo dát žádný kontaktní gól, tak to utkání nabralo celkem jednoznačný směr. Čím to bylo, že ta poslední část zápasu už byla o něco zase lepší? Tak snažili jsme se s tím utkáním ještě něco dělat, malinko zjednodušit hru, tlačit se víc do střel, ale i když tam nějaké šance nebo minimálně náznaky šancí byly, tak jsme s nimi nenaložili úplně dobře. Bylo to o tom kontaktním gólu, myslím si, že kdyby se ho podařilo v začátku třetí třetiny snížit, tak se zápasem dalo ještě něco dělat. Bohužel nestalo se tak, ale vítězství Znojma je zasloužené. Vidíš nějaký progres oproti těm minulým zápasům, které jste se Znojmem absolvovali? Osobně zrovna tohle utkání si myslím, že nám moc nesedlo. Vázla rozehrávka, vázl pohyb. My jsme tam někdy chtěli kombinovat úplně nesmyslně, místo toho, aby jsme hru zjednodušili a posouvali míček do útočného pásma. Takže zrovna dneska si myslím, že herně to bylo spíš horší než ne předchozí utkání se Znojmem, ale než to, na co aktuálně máme. Díky moc. Rádo se stalo.